Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska budeme rozbalovat můj super box a to konkrétně teda limitku drogerie. Takže jsem pak jako mega zvědavá a natěšená, co v tom je. Typuju něco na záchod, takže to už se vždycky hodí. Takže jdeme na to. Tak jo, otvírám. Takže. O, a teďka velice silná vůně, mě dýchla, něčeho záchodového. Vánoční darkový poukaz na nákup drogerie a domácích potřeb 200 z drogerie DE, tam jsem chtěla objednávat něco, je, to by bylo fajn a platí to do 31.3. Super, no tak to určitě, jo, tak to určitě využiju, si myslím, super. Tak, co dál tady máme teda zase ten letáček a co tak píšu. Miluji čistotu a voněmu domácnost, jsem tvůj superbox z drogerii, vyzkoušej novinky a dej vidět, co si o nich myslíš na čem. Takže by to mělo být takový prostě uklízecí, což jako se mi momentálně moc hodí. Takže jdu na to, co tady ještě tahám. Linteo, nějaký katalog, prostě jejich výrobku. To asi nechci zatím projíždět. No, a já tady mám jako první, to teda není úplně uklízecí, ale je tady nějaký pítíčko Smarty, to my známe. A tohle je teda nějaká příchuť, vysoký obsah kofeinu, ježišmarja. No nevím, je to nějaký prostě takhle jako ovocný, tak jak tady ukazujou. Takže nevím. Tak, další věc tady mám, a to co cítím, takže to beru. A je to WC blok od Brefu, takže to se vždycky hodí, na tom není co pokazit, hodí to tak jako moc, ale na záchodku je super vůně. Tak, co tu máme dál? A tady na to koluje reklama jako fakt všude, furt to někde vidím, skoro před každým videem třeba na YouTube a je to teda barva Dylon na oblečení. Takže je to teda barva na oblečení a tohle je teda, nebo ta textil celkově a stačí to vložit do bubno pračky a tohle je teda červená. Škoda, že není černá, já bych tak chtěla černou. Červenou nevím, jestli využiju, no co tak jako využiju červenou. Nejsem si jistá, co bych tím chtěla barvit. No, nevím, třeba něco vymyslím, takže tady mám tady tu barvu. Tak dál. Je, to jsem si zrovna chtěla koupovat, koukala jsem na to. A je to Sidolux, který já prostě zbožňuju na vytírání, nic jiného nepoužívám. A tohle je teda vůně, limitka nějaká. Merry Christmas and Happy New Year. Takže by to mělo vonět nějak vánočně, to jsem teda zvědavá. Krásná taková pomerančovo-skořicová vůně. Jo, tak to je skvělá. Tak to hned využiju, víkendu, vytřu tímhle, protože to fakt voní nádherně. Super, tak to mám radost. Tak další věc. Pošte, o to vypadá dobře, to vypadá dobře. A je tam nějaká asi Aviváž od značky Perlux. A je nějaká lovely moment, nevím. Takže uvidíme, jestli to bude vonět, jo. A vyváží, já velmi ráda. Je. Yeah. A voní to nádherně. Tak to je taky super, doufám, že bude hodně vonět třeba jako kokolína, to by mě teda zajímalo, jestli jako bude takhle třeba intenzivní. Tak to taky je to super. Dobrý věci zatím, co vytáhnu dál. O, zase něco od Sidoluxu a je to tak to se bude hodit na, je to čistič nějakých takových těch obrazovek, laptopy, tablety, telefony, brýle, jo, takže takhle prostě ten spray na leštění od Sidoluxu a ozdravně, matky.
čistí bez šumouka, nepoškuzuje povrch a měla by to být antistatická ochrana, takže to teda určitě vyzkoušíme, hlavně teda na noťasy, který jako mají furt neustále popatlený ty obrovky, úplně jaký poprskaný, nevím, se to vždycky přiknem, nevím, prostě furt je to nějaký popatlený, takže zkusím, jestli to funguje a uvidíme. Tak, mám tady další nějaký dva vzorečky od Sidoluxu. Sidolux já ráda, tak to je super. A mám tady nějaký vzoreček zvoní zelený k hroznu. Zase takový to na vytírání. A to stejný. Tohle je tady ten univerzální, taková ta úplně jejich klasická vůně. Prostě taková mídlová, no. Tak to taky určitě využiju jako stříkat vůně, jako super. Tak, co to máme dále? Mám tady od Lintea univerzální vlhčené ubrousky, úklidové. No tak to bude bezvadný, to si asi schovám, až budu mít kuchyň, to se bude hodit. No. Kdybych s tím otírala pak třeba i tu desku, ale tak. I do kuchyně si myslím úplně na všechno. I do koupelny, do kuchyně, obývák, no prostě úplně všechny. Si myslím, že tady to je prostě nějaký do celého baráku. Nerez, sklo, dřevo, ostroně prach. No, takže je to úplně na všechno, takže to se doma nestratí, to se bude hodit vždycky. Super. No, mám tady poslední věc a to je teda, a to vypadá skvěle a je to od Persilu, nějaký duo cups, tady ty kapsečky na praní. Na to jsem taky už viděla reklamu, tak to by se mohlo fakt jako hodit, no, že to se nejdřív hodí do bubnu a pak tam přikrýte prádlo. Tak to by mělo být jako dobrý. Je to na bílé a stálobarevné prádlo pro všechny ty pipravček, takže to se určitě bude hodit, já myslím, že kdo by nepral, že jo? No, takže to určitě vyzkouším a uvidím, jak to bude hezky prát. To by mohlo hezky třeba i, no, mohlo by to hezky vyprat. Persil má dobrý tady tyhle ty právě věci na praní. I prášky od toho myslím kupuju. A dobrý. No, takže to byl celý balíček tady těch úklidových věcí do domácnosti. Tady mě teda nesmírně potěšil, protože to jsou věci, které se každodenně hodí do domácnosti. A jako jsem úplně nadšená jako vyzkoušet takový ty sidoluxíky, jo, ej, tu abyváš. To hned mám chuť jako jít něco vyprat, abych to očmuchala. Protože to voní pak hezky. A tím sidoluxem pítí, no to bude tady pak pěkně vonět všechno. No, já ten sidolux třeba používám i jako na prach. Já si to dám do takového toho rozstřikovače, naliju si tam trošičku, smíchám to s vodou a utírám s tím prach. Takže by to mělo být super. No, takže já doufám, že se vám video líbilo. Dejte mi vědět, jak se vám líbil boxík. A já se vám těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!